Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním trading roomu, obchodujeme DAX. Poprosím jenom o laskavé potvrzení, abyste mi napsali do chatu, jestli mě vidíte, slyšíte. Pan Petr píše všechno OK, bezvadný, takže vidíte, slyšíte, super, takže perfektní. Na začátek jenom disclaimer, všechno, co uvidíte, uslyšíte, tak je jenom můj osobní názor na další vývoj instrumentů, není to žádné investiční doporučení, tady ten webinář má čistě edukativní charakter. Tak a můžeme se teda hned nazdílet do platformy, abychom teda už věděli, o čem konkrétně mluvíme. Super. Tak předpokládám, že už vidíte všechno tady. Bezvadný. Tak, jenom co se týče vývoje na trzích, tak včera jsme to rozebírali s Petrem Malajským, předpokládám, že jste to sledovali. Víte, že na těch trzích je, na těch amerických, relativně pozitivní nálada. Samozřejmě ty trhy si dělají trošičku korekci. Když se podíváme na Nasdaq, který mám denní graf, tak vidíte, že minulý čtvrtek vlastně si sáhnul Nasdaq prakticky na své all time high, přesáhl 20 000 bodů, to je teda úplně úžasný, už teda jak máš směrem vzhůru. Pak následovala drobná korekce, která byla hodně spjatá s tím vývojem, i teda samozřejmě to all time high, s tím vývojem na firmě Nvidia, která právě také dramaticky nastoupila, následně se částečně propadla, to je ale spíš spojeno s vybíráním zisku, takže tadyhle ta situace na těch amerických indexech je relativně pozitivní, máme tam výnosy z amerických desetiletých dluhopisů, jsou hodně nízko, neříkám, že extrémně nízko, ale oproti té minulé době jsou hodně nízko, jsou zhruba na nějakých 4,25 zhruba procent, takže opravdu od těch 5%, kde se pohybovali ještě před pár měsíci, tak je to výrazný pokrok. Takže ta situace je příznivá, tadyhle ta korekce je jenom čistě drobná, spíše související, jak jsem říkal, s vybíráním zisku. Je vidět, že ty trhy mají už zase tendenci zpátky se vracet a znova testovat ty své all time high. Pokud se podíváme na ty evropské indexy, speciálně na ten náš DAX, tak tam ta situace je trošku jiná. Já tady hledám nějaký vyšší time frame, můžeme tam dát... Vidíte, že DAX se poté, co měl tady nějaké své, teď nemyslíte lokální nebo absolutní, zhruba v polovině května, 16. května, neměl své all time high, tak od té doby padá. Tadyhle to hodně souvisí právě s tou situací ve Francii, tak jak tam vlastně byl rozpuštěný parlament, dochází tam k novým volbám do parlamentu, které se tadyhle ty volby se budou odehrávat tento víkend v neděli. A je tam, ty trhy to hodně znervoznilo, speciálně právě z toho důvodu, že jak si získala silnou pozici krajní pravice, jak si v čele z Le Pen. Samozřejmě ona je trošičku v pozadí, ale to je tady ta, jak si tadyhle ty pravicové aktivity ve Francii hodně sílí. Macron právě rozpustil parlament a bude tam docházet k novým volbám a to samozřejmě ty trhy hodně znervozňuje, protože tady ty pravicové strany se jaksi vykazují právě ten svůj odpor vůči Evropské unii a tak dále. Plus samozřejmě i Le Pen určitý příklon k Putinovi, i když teda odsoudili tu válku na Ukrajině, ale předtím, když došlo k anexi Krymu, tak se k tomu prakticky vůbec nevyjádřili. Takže tadyhle to ty evropské trhy hodně znervozňuje, vidím, že teď se ta situace trošičku uklidňuje, uklidnila se právě po vystoupení toho čelního představitele té krajní pravice francouzské s tím, že se snažil tu situaci trošku mírnit, malinko ji jakoby přiklonit k tomu pravému středu, abych tak řekl, takže ta situace se trošičku uklidňuje, ale samozřejmě až do víkendu ta situace zůstane pořád hodně napnutá.
Takže to je situace na evropských trzích a potažmo samozřejmě i na DAXu. Takže tady se tím se budeme muset teď popasovat. Já už se přikloním tady nebo přepojím do toho našeho rangebarového grafu. Máme tady už 9 hodin, to znamená, už nám otevřel Londýn. Vidíte, že ty trhy nám začaly směřovat směrem vzhůru. A můžeme tady už zapnout tu naši strategii. Máme tady zapnutý ten náš EA Letpool Trader 1.02, se kontroluje, jestli je všechno v pořádku. A budeme jenom vyhodnocovat ty příležitosti, které nám poskytne, případně je nějakým způsobem upravovat nebo je rušit. Pokud se bavíme jenom o tadyhle těch systémech, tak už dneska nebo zítra byste měli dostat ten poptávkový formulář, kde se můžete přihlásit k tomu odběru těch tadyhle těch systémů, jak koncept tam se zde, což je upravený trade, který má trošičku lepší a jdeme si tam malinko pro větší profity. Takže to je situace. To tady teď aktuálně nemáme, ale my tady máme pořád tu variantu, ale kvůli vlastně hodně jsme se na to podívali, jak si v té situaci od půlnoci, tak tady by nám to udělalo dobrý obchod, zde taky dobrý obchod, tady dobrý obchod, tady dobrý obchod. Vidíte, že tady bychom všude, když tady vlastně už ne, tady by nám to vypnul ten MACD krát 2. Záleží na tom, jaké máte zapnuté indikátory, ty brány jako filtr. Já tady mám pouze ten Slope Direction Line, Advanced Forecaster a MACD krát 2, který občas teda jaksi neberu někdy v potaz, někdy beru, ale to záleží na vás, jakým způsobem se k tomu budete chovat. Jo, tady píše pan Vladimír špatný zvuk a tak dále, tak to bohužel nespravím, protože já to vysílám tady z kanceláře, z notebooku, a žádný externí mikrofon tady nemám, takže tentokrát se budeme muset spokojit tadyhle s tím zvukem. Takže to mě mrzí, ale bohužel je to tak. Asi dám možná teda ten noťas trošku blíž, abyste to možná líp slyšeli, ale nic s tím jiného neudělám. Takže to je situace, kterou tady teď aktuálně máme. Vidíte, že obchodujeme, jak jsme řekli, už vlastně od začátku června nebo od někdy 10. června, tak dále obchodujeme už na tadyhle tom účtu, který jsem vlastně oddělil z toho reálného účtu přes milion, tak jsme oddělili 200 tisíc, abychom se přiblížili k těm spíš vašim reálným podmínkám. Obchodujeme tady s velikostí 0,1 desetina lotu, což předpokládá, že ta naše ztráta při nastavení 20 pipů stop lossu představuje zhruba 0,5%. Tady v případě DAXu je to malinko víc, je to asi 0,6%. Když to máme hodnota jednoho pipu na DAXu je zhruba při 0,1 lotu je 63 korun, krát 20 jsme něco malinko přes 1200 korun ztráty, což tadyhle na 200 tisíc dělá zhruba to 0,5%, něco malinko přes 0,5%. Tak samozřejmě v tom našem obchodování budeme uvažovat i pivoty. Vidíte, že pivoty už nám tady začaly hnedka fungovat. Máme tady R1, kde už nám ten trh se už nám ji otestoval tady jednou. Teď se k ní blíží znova. Uvidíme, jestli znova tady bude následovat odraz, anebo případně nějaký breakout toho tady toho pivot, toho té pivotní liney. Pohybujeme se tady zase okolo kulatého čísla. Máme tady, jsme aktuálně níž, 18280 zhruba, 18300 máme tady, to máme přesně tady. Vidíte, jak ten trh prostě respektuje i tadyhle ty okolnosti, které tady prostě máme. Máme tady kulatý čísla, máme tady pivotní body, což je nějaká,
SR zóna. Tadyhle ta SR zóna vlastně není jakoby historická, je to projektovaná SR zóna, to znamená vypočtená vlastně z velikosti svíčky předchozího dne, ale je vidět, že to prostě sedí, jo? Že s tím většina obchodníků počítá a proto právě třeba dochází tadyhle k těm odrazům, jo? Případně otestování tadyhle těch hodnot a podobně. Tak, teď jsme vstoupili do obchodu, ani jsme to nějak úplně trošku zamluvili. Vidíte, že se nám tady vytvořil pullback a posunul se nám vstup, takže jsme aktuálně v trhu, ale testujeme tadyhle ten pivotní bod, takže to není úplně příznivá situace, ale víceméně všechny ty filtry tady nám naznačují, že by to mělo jít dolů, takže uvidíme, do jaké míry se tady ta situace povede. Při minulém obchodování, ti z vás, kteří tady nebyli, tak víte, že jsme zahájili dokonce dvěma ztrátama, to znamená, byli jsme zhruba asi, bylo to na Nasdaqu, zhruba celá, tam je ta ztráta trošku menší, malinko asi pod 0,5%, byli jsme na 0,8% ztráty, ale opravili jsme to ještě dokonce, skončil jsem vlastně těsně poté, co jsme se rozloučili, zhruba s 0,5% ziskem. Tady testujeme tady tu hladinu, já tadyhle ten účet jsem měl spuštěný jenom předtím na pevném počítači, nejenom na těsu, takže mě to tady nedovolilo zavřít tu pozici. Což se vám ale možná podařilo. Malinko chybka. Budeme muset počkat chvilinku, uvidíme, co to udělá, jestli nám to znova bude testovat tady tu hladinu, nebo nebo nás to sežere. Tak už to tak bývá v trzích. Pište mi vaše dotazy. Jo, tady pan docent, zdravím pane docente, jsme v kanálu mezi Eridičkou a 18300, no, to je přesně ono, no, takže. A je škoda, že se nám to nepodařilo zavřít, říkám, bylo to tím, že mi tady vedle vyskočilo v okno, abych odsouhlasil jaksi obchodování tady na tom systému, ale předtím právě, říkám, jsme veškerý obchody dělali na pevném počítači a tím pádem vlastně jsme tady to mě nedovolilo zavřít tady při dosažení tadyhle toho pivotního bodu, jo, kde to teda asi chtělo spíš zavírat, nebo respektive nějakou aktivitu prostě tady vyvinout. Jo, tak vidíte, přesně ono. Tím pádem, že jsme to tady nechytli ten obchod, nezavřeli si tadyhle ten scalp, tak už nás to tady odsaď vyhodilo, ale nic se neděje. Ta naše ztráta, jak vidíte, je zhruba těch 1200, to znamená, to je věc, kterou opravíme rychle. Testujeme teď tu hladinu 18300. Jsme tady vlastně provedli jeden test té hladiny, teď aktuálně bychom ji mohli testovat znova, případně ji prorazit a jít vejš, takže uvidíme, pokud co nám napovíte ty naše filtry. Zatím jsme pořád ještě v tom módu shortovým, ale...
Jo, a teď mám dotaz pana Josefa, tu ztrátu jste opravil příkazy EA traderu nebo svými. Už si to úplně nepamatuju, ale myslím si, že jsem tam měl vygenerovaný příkaz od EA traderu. Myslím si, že to bylo od EA traderu. Ale tenhle ten systém vám dovoluje prostě do toho systému jít jakoby sám vlastními obchody, jo, takže není na tom nic jaksi proti, když prostě tadyhle ten systém do toho vstoupíte podle své uvážení nějakými vlastními úvahami, když se vám zdá, že ten obchod opravdu má jaksi velkou šanci na úspěch, tak klidně do toho můžete samozřejmě vstoupit sami. Ten visual ordering tady vám dovolí samozřejmě do toho trhu úplně klidně vstoupit. Jsem dost přesvědčený, že ten trh půjde teď nahoru, takže samozřejmě my tam máme možnost prostě i třeba jakoby zvýšit si ten svůj risk, to znamená, my jsme tady měli, máme tady risk 0,5%, můžeme ho třeba zvýšit risk na 1%, jednoduchým překliknutím, že si tady zvednu pozici a můžu třeba jít do té pozice teďkon následně tady tím způsobem. Tak, teď se nám tady vygeneroval jakoby short, ale ten se v zápětí zruší, předpokládám. Tak, otestovali jsme tadyhle ten. Kdybych potřeboval trošičku lehký nějaký pullback návrat. Si zapneme ten náš tickový graf, jenom aby jsme viděli, jak se ten, jak probíhá ta price float. A tadyhle vstoupím teď za market, dáme tam rychlej příkaz, protože předpokládám, že ta hodnota tady bude proražená a ten trh se nám opraví. Pokud ne, tak si budeme povídat. Tadyhle ten short tady zatím nechám, jenom aby jsme viděli, jak se nám sám automaticky zruší. Pokud by ten trh šel nahoru, tak by se nám měl ten příkaz sám zrušit. Tady pan docent píše, tak ten živý vstup na klasickém leg pull systému target teda cirka 4 pipy, stop 20. Mám dotaz, jaký target a stop máte u těch dvou druhých novějších systémů. To já teda nemám teda target 4 pipy a stop 20. To je, jako by řekl, ten průběžný, jakoby, pro co si sáhneme někde mezi 3-10 pipy, jo? Spíš jako z hlediska skalpu. Ale u těch novějších systémů tam máme snažíme se dělat samozřejmě ten stop loss trošku nižší, myslím si, že jdeme zhruba na 10 a ten take profit máme až zhruba okolo 30, jo, takže. Se nám začíná otáčet ten advanced forecaster. Rád nám to ještě nepřekročilo tady Omnia Remote, to znamená, aby se nám, tak vidíte, teď se nám zrušil se nám ten příkaz tady, protože se nám začala vytvářet nová svíčka.
kolik tam máme tu ztrátu 1240. Tak je ten trh docela takovej línej, není tady žádná velká aktivita, je vidět, že přece jenom ta nervozita na těch trzích tady pořád panuje a podobně. Tady ještě pan docent píše u toho nového systému, zatím teda jenom ve vývoji je ten Cross SDL, tam ten další, ten Advanced Forecaster, int AF, nebo jak bychom mu řekli, tak ten si myslím zatím ještě necháme, tam ještě máme nějaký dohady, ale u toho crossu, ten si myslím, že ta situace je docela jasná. Mně se nám to nechce odpoutat tady od těch. Takže máme prakticky zlikvidovanou ztrátu. Já si tu ztrátu jenom teď zlikviduju, jo? Jenom čistě proto, aby jsme jaksi měli čistý stůl. Tady si vrátíme tu naši pozici zpátky na 0,1. Počkáme si na nějaký hlubší pullback. Vidíte, že i při tom risku, který my tady děláme, že pořád operujeme zhruba do toho, řekněme, maximálně 1%. Jo? Standardně vycházíme z 0,5% risku. Myslím si, že není vůbec od věci na takhle, jako bych řekl, malým účtu klidně tu pozici ještě snížit, obchodovat žádná celá 0,5. Dávám to daleko větší prostor potom pro nějakou manipulaci a pro likvidaci té ztráty. Tak, teď se nám vygeneroval automaticky další systém, protože máme tady začátek pullbacku. Můžeme to sice nechat, i když podle té de facto v obchodu je to stále podle toho systému je Legpool Trader 1.0.2. Pokud bychom chtěli, aby to obchodovala podle toho Cross SDL, tak tady by se ten obchod ještě neobjevil. Jo? Ten obchod teď jenom zruším, budeme spíš čekat teď na ty systémy, nebo uvidíme, chvilku tam ještě necháme. Pokud mi ta svíčka totiž teď přesáhne tadyhle to high, tak ten obchod se mi zařadí okamžitě 0,5%, půl pipu nad to high a z největší pravděpodobností bychom se dostali do obchodu. Já to tady zatím zruším, necháme ten obchod a budeme spíš čekat na ten obchod, který by byl podle toho crossu, to znamená, který by se nám ten pullback posunul hlouběji. Tak, teď bychom ještě stále ne. A teď bychom s největší pravděpodobností byli v obchodu tady. Vidíte, že tady bychom už byli v obchodu a byli bychom i rovnou v plusu. Jo, ale já čekám až na ten SDL cross, to znamená, to je pravděpodobnější obchod, kdy mi vlastně bude, kdy já do těch podmínek, který tady mám ještě zařazený vlastně odraz od toho indikátoru SDL. Funguje úplně stejně jako klouzavý průměr. Já už jsem to tady...
Já už jsem to tady říkal, píše pan Miro, ještě jste to nespomínali, jaké jsou prosím podmínky pro vstup toho crossu SDL. Já už jsem to říkal tadyhle, de facto ty standard, to nastavení je úplně stejné jako u EA Legpool Trader 1.0.2, vidíte, škoda, jsme to tady nenechali, mohli jsme tady si jako nějaký scalp si tady udělat, ale to je jedno. Podmínky jsou naprosto stejné, je tam ještě jedna navíc, jedna podmínka, že ten trh musí de facto krosnout ten slope direction line, to znamená jakoby trendový indikátor, jo, výrazně trendový, znova se nám vygeneroval další obchod, já ještě pořád budu čekat až na ten cross, to znamená, nevstoupil by nám ten trh třeba tady, tady by nám klasický EA Legpool Trader 1.0.2 vstoupil, tady by jsme měli čekající pokyn, pending order buy, posunutý sem, vstup a tady by jsme realizovali skalpy. Tady to též taky, jo, vstup, teda respektive pending order, posun, vstup, obchod. Tady taky pending order, posun, vstup, tady taky, jo, tady by to bylo jen tak. Jo. Záleží na tom samozřejmě, jak nás tam pouštějí ty ostatní filtry. My tam máme zařazeny ještě mimo toho MACD krát 2 ještě variantu, kdy můžete spouštět Ichimoku Kinko Hayo, kde se vyhodnocuje jak mrak, tak či kouspen z toho indikátoru a plus ještě takzvaný impuls MACD, který vám vyznačuje ty zóny, které jsou jakoby hodně v bočním trendu. Tadyhle tu zónu by vám nejspíš vyznačil tím, že ten histogram na impuls MACD bude jedna jediná čára. Jo? To znamená, tam by nás to jakoby do obchodu nepouštělo. Já mám tady ty indikátory vypnutý, můžeme si to ukázat v rychlosti. Jo, tady vidíte nastavení tadyhle toho indikátoru. Ten cross bude prakticky stejný. Je tam akorát navíc ta podmínka toho crossu s tím slope direction line. Vidíte, že já tady mám nějaký nastavení, to je v pohodě. A tady mám slope direction line, ten se nevypíná, ale mám tady impuls Ichimoku Kinko Hayo, vypnutý mrak, vypnutý Chikou span. Potom tady mám impuls MACD, mám taky vypnutý, mám tady obrazovku pučenou a tak koukám nějak blikám. A máme pouze zapnutý MACD krát 2 a Advanced Forecast. Jo? A vy samozřejmě můžete si v rámci toho vašeho obchodování testovat, co by se vám zrovna jakoby líbilo. Jo? Vidíte, že ten náš vstup tady úplně špatný nebyl, jako zase by nás ten, určitě by nás pustil do nějakého drobného skalpu, jo? Takže který bychom tady mohli v pohodě realizovat. Jo? Vidíte, že ten trader, i pokud byste ho měli puštěný od půlnoci, tak by v zásadě byl vypnutý třeba MACD. Obchody, i když třeba tady zrovna by vám udělal ztrátu. Jo? Když se na to podívám, 23 pipů, jo. Tady by vám udělal ztrátu. Ale zase tady by to už zase opravoval, jo? Takže v pohodě. Měli byste tady raz, dva, tři, čtyři dobrý obchody, jedna, druhá ztráta a tady jeden profit. Jo? Takže raz, říká raz, dva, tři. Pět dobrých obchodů, dvě ztráty. No, takže. Ale to je, říkám, tak si teoreticky, jo? Upozorňuji, jo? Že samozřejmě zase záleží na tom nastavení, na tom money managementu, který byste si tam nastavovali. V případě toho crossu by vás to de facto jo, tady by nás to vyhodilo, tady, tam by byl jeden dobrý obchod tady, který byste mohli si jít opravdu pro hodně pipu. A vidíte, že tady nás de facto, tak jak se ptal pan docent, jo, to je jenom odpověď na to nastavení. Tadyhle to je vstup na cross SDL a vidíte, že mám vlastně de facto ten systém se mi začne vyhodnocovat až tadyhle v té fázi. Jo, tadyhle prostě to nechává ten expert advisor chladnej. Tady teprve začíná se připravovat, nedává žádný pending order a teprve tady nám vlastně posadí pending order, buy stop,
tady se posune, okamžitě vstupuje a de facto vy máte šanci, vidíte, že ten trh prakticky nejde proti nám vůbec. Jo? To je velká výhoda tadyhle toho expert advisoru, že tadyhle málo kdy ten trh jde proti vám, ten jde prakticky vždycky proráží nebo ve obrovské většině případů proráží směrem vzhůru. To znamená, že ten váš stop loss vám to umožňuje tady minimalizovat, jo? A nevím si na polovinu nebo tak, jak se rozhodnete, ale jde to prostě proti vám, má nevím, do 5 pipů, jo, a takhle. Jo. Tadyhle by byl dobrý obchod, tady by nás to sice jakoby pouštělo do obchodu, já myslím, že tady asi ne, až tady, 1, 2, ale tady by nám, tím, že se překlopí Advanced Forecaster a překlápí se tady i Slope Direction Line, tak tady by to ten obchod zrušilo, jo, že bychom do něj vůbec nevstoupili. Tak, teď pozor, teď se nám tady začíná vytvářet situace, která by mohla být příhodná pro ten cross. Máme tady svíčku, která nám možná krosne, nebo dokonce už ještě ne, která nám možná jakoby krosne ten slope direction line, to znamená, ten vstup by se mohl realizovat tady nad ní, jo? Pokud by ten cross tady měla. V tom systému potom, nebo v té podmínce, kterou budete mít i v tom nastavení, bude, že vy si můžete nadefinovat, o kolik chcete, aby ta svíčka se protla s tím slope direction line, včetně té, že tam dáte třeba 20 pipů, to znamená ta svíčka, že byste obchodovali až teda situaci, kdy máte indikátory, oba dva jaksi longové, tadyhle, ale svíčku máte někde tady, jo, někde tady jako extrémně, extrémně nízko, to znamená, tady vám to teprve bude se snažit vstoupit do toho obchodu a to znamená, těch obchodů by bylo skutečně jenom pár, ale asi by prakticky všechny byly plusový, jo, takže to už potom je věc, jak si s tím hrajete, jak si to nastavíte. Tak já si myslím, že tady jsme asi ten cross úplně nedosáhli. Se podívám, jaká tady byla hodnota, no. Je otázka, jestli prostě tady, já to tady úplně nevidím samozřejmě, kolik je low té svíčky. 319,4, no, nevím. No, řekl bych, že tadyhle to, že k tomu krosu tady nedošlo, jo? Takže tady bychom asi zřejmě nestoupili. Pokud by tady ten kros byl, to znamená tady už bychom měli nad tím nastavený ten vstup a high tadyhle té svíčky bylo 329,4, high aktuální bylo 330,4, to znamená tady bychom už prakticky byli v obchodu teďkon, jo. Pokud by říkám, tady ten kros byl pravdivý, jo, já se tady nejsem jistý, prostě tak nevidím úplně přesně. Jo, takže to je odpověď pro pana Mira ohledně té další doplňující podmínky k tomu EA Pool Trader 1.0. Není to, říkám, nenazvali jsme to 1.0.3, protože má to trošičku odlišnou logiku, ale je to hodně podobný. Jo? Máte tam trošičku, máte možnost jakoby upravovat si trošičku jinak ten money management právě tím, že se zvyšuje ta pravděpodobnost v obchodu, takže to záleží potom na vás. Jo? Jo, vidíte, že pokud by k tomu krosu tady došlo, tak je to opravdu zase jako relativně dobrý obchod, který by nás už teďkon pustil zhruba do deseti pipů. Jo, takže. Tady pan Jiří píše, zdravím, nechytil jsem včera fundamenty, je něco důležitého na DAXu, děkuji, připojil jsem se až teď. No, už jsem to tady říkal na začátku, pane Jiří, na DAXu pořád nervozita ohledně francouzských voleb do parlamentu, to si myslím, že ten trh jakoby hodně znervozňuje, i když, jak jsem řekl, tady ten hlavní představitel krajní pravice se to snažil na svých vystoupeních trošku mírnit, a jak si ty strany jakoby přiklonit k pravému středu. Takže to možná trošičku jako zlepšilo tu náladu na DAXu. Když se podíváme na DAX, tak to je přesně tady ten propad, je právě způsobený tím,
tou situací ve Francii a tady ta situace, kdy ten trh se zpátky vrací, tak je to jakoby právě v důsledku těch jakoby řekl, uklidňujících prohlášení. Vám na amerických indexech je ta situace úplně opačná. Tam to trošku bylo řízený právě spíš situací na akciovém trhu, na u společnosti Nvidia, která si dosáhla tu svoji obrovskou výši, následně se propadla, ten propad včera pokračoval, myslím, že propadla asi o skoro 10% a teď zase se samozřejmě začne zvedat zpátky. Tak a teď pozor, máme tady další vstup, tadyhle, teď už skutečně na tom krosu potvrzený jakoby vstup, trošičku nám to jakoby hatí ten Advanced Forecaster, plus teda samozřejmě to MACD krát 2, jo, takže ten máme, ty nás jakoby nepustili, ty by nás nepustili do toho obchodu, pokud bychom je měli zapnutý, já ho teda tady mám zapnutý, ale samozřejmě vy si do toho můžete vstupovat jakoby sami, pokud byste jaksi definovali to jako dobrý obchod tadyhle to nebo dobrá šance, tak samozřejmě tady posadit ten buy stop, takže to může být samozřejmě dobrý point jakoby k realizaci dalšího dobrýho obchodu. Podíváme jenom, jaká je situace na Nasdaqu, jen tak na mátkově. Vidíte, že tam ty trhy prostě mažou směrem vzhůru. Nasdaq si udělal své all-time high přes 20 tisíc, nějakých 20 tisíc, 0, skoro 90, takže tady má prostor k tomu, aby si to znova testoval. Se na to podíváme zase v pondělí, jak při obchodování na Trading Roomu. Já si tady hlesku. No, teď se nám tam. Mně se zdá, že ten trh nám tady testuje nějakou hranici tadyhle. 18 334. Já doufám, že to je. Se jenom podívám tadyhle na nějaký nižší time frame, jestli to není, jo, že se to možná, jo, tady máme nějaký vrchol, nějaký lokální high, který nám ten trh zřejmě bude testovat. Bylo 18 350 se to pohybuje, jo. Věřím tomu, že pokud to testuje po třetí, tam už je velká šance, že to prorazí směrem vzhůru, jo, takže tam bych už docela jako věřil. Máme tady samozřejmě druhý pivot, tady píše pan Jiří, jo, děkuju za upozornění, a to měl tady schovaný, jo, vidíte, to je tady. Jo, přesně, 18 350, no. Víte, jak to prostě, jak to jakoby do sebe hodně zapadá. Samozřejmě tadyhle, jak jsem řekl, ty dva vrcholy byly x dní předem. Jo? Můžeme se podívat, kdy to tam bylo. Tadyhle ten první byl, co to bylo, 14. Tadyhle ten druhý byl 24.6. No a dneska se k tomu blížíme 26. se po nějakých dvou dnech, tady to bylo dokonce po 10 dnech. Jo? Takže je vidět, že ten trh, jak si to pamatuje a jak se dokonce bez na stejný hladině de facto následně potom vykreslí ten pivot, protože prostě tam jakoby jsou koncentrovaný ty objednávky, ale samozřejmě je to spíš jakoby z hlediska výpočtu, tam prostě pivot se počítá ze svíčky předchozího dne, z denní svíčky, jo. Hlavní pivot dne se počítá jako high plus low plus close děleno třema, tak máte výpočet hlavního pivotu
A ty ostatní pivoty, ten výpočet je takový podobný, jo? Takže podle toho si můžete ty pivoty vypočítat. Dřív jsme samozřejmě počítali sami, teď se počítají automaticky, což je velká výhoda. No ale vidíte, jak to sedí. Jo? Tady prostě máme R1 na úrovni nějaký 18270, teď se blížíme 350, že jo, a ten trh zase je takový, jakoby trošičku opatrný tady. Takže je potřeba prostě s těmi pivoty tady počítat a počítat samozřejmě i s kulatýma číslama. Jsme do toho systému dalšího, jako asi varianta 1.0.3 nebo něco podobného, jak už jsem tady říkal, tak budeme zařazovat ještě další podmínky, takový ještě, jako bych řekl, upřesňující, že ten systém právě bude počítat třeba s tím, kde jsou umístěny pivoty, kde je kulatý číslo a kde jsou hlavně institucionální objednávky. Jo, takže abychom se neřítili do nějaký oblasti, vy třeba tady, že jo, kdyby nás to pouštělo do toho shortu, ale v zásadě máme malou šanci, že ten trh prostě prorazí ten pivot, takže tady by to byla nějaká další omezující podmínka, která by prostě nás jakoby zastavila. Vidíte, že tady by nás zatím všechno jakoby do toho shortu pustilo. Jo? Máme tady SDL je shortový, Advanced Forecaster taky, MACD taky, takže tady tomu jakoby nic nebrání, aby jsme tady šli do shortu, akorát ten problém, že jsme na R1, jo? Takže to by samozřejmě byla omezující podmínka, kterou ten systém bude mít v sobě jakoby začleněnou. Jo? Jo, vidíte, že teď jsme tady už jakoby tady překonali to naše váhání, ten náš cross tady, který jsme tady měli, tak vidíte, že tady bychom asi, kdybychom vstupovali asi tady. No, vidíte, že šel proti nám 9 pipů. Já si myslím, těch 10-12 pipů stop loss je relativně rozumný. To znamená, vy si můžete snížit ten stop loss, výrazně zvýšit ten, jaksi, nebo překlopit to negativní risk reward ratio do pozitivního. Jo? To si myslím, že je hlavní výhoda toho systému cross SDL, že vlastně ten náš negativní risk reward ratio, které funguje prostě u tady toho systému, tak my ho překlopíme de facto na pozitivní. To znamená, že i ta oprava těch ztrátových obchodů je prostě daleko jednodušší. Opraví se jedním obchodem a ne třeba dvěma, třema, jo, jak jsme dělali tady. Tak máme před sebou toho další pivot, schválně, co ten trh udělá. Vidíte, že ty obchody, které jsme tady jakoby nadefinovali, takže by byly úspěšní. Oni by byli teda úspěšní samozřejmě i ty obchody, které nám tady vygeneroval leg pull trader. Jo? Jak jsme si říkali, tak de facto tady nás to pouštělo do obchodu. Tady jsme měli vstup jeden, který byl, můžeme se podívat, šlo to proti nám nějakých 11 pipů. Další obchod, ten byl tady. Jo, šlo to proti nám taky de facto jenom asi 4 pipy a u všech bychom měli, tady de facto bychom u všech dosáhli take profitu. No a teď pan docent píše, je tam pivot, malé kulaté číslo a včera hodinová svíčka bez těla. No jasně, no to je přesně ono, takže... To prostě věci, kterýma ten trh taky počítá a samozřejmě nemůžeme se orientovat jenom čistě podle toho, jestli nás jakoby tady ty indikátory do toho obchodu pouští, ale je tam spousta dalších omezujících podmínek. Vy právě třeba tak to malý kulatý číslo, to tady pan se nazývá ty padesátkový hodnoty, ale ono to tak funguje taky, jo, má to stejně tak, jako funguje 18300, tak 18350 je prostě taky jako určitý problém. Teď jsme přesně na pivotu, jo, a uvidíme, co ten trh s tím bude dělat. Obecně předpokládám, že to je třetí cross, jakoby, nebo třetí kontakt tadyhle s tou hodnotou, že ten trh by tady sice mohl mít nějaký problém, ale předpokládám, že se dostane vejš.
Já si myslím, že jsme to dneska docela vyčerpali. Máme se samozřejmě, vidíte, jednu ztrátu, likvidaci dobrýho, dobrý obchod zlikvidovaná ztráta. Máme tady drobný profit, který mohl být samozřejmě větší, kdyby jsme věřili tomu našemu systému EA Letpool Trader, ale to už záleží samozřejmě na vás, jakým způsobem k tomu budete přistupovat. Upozorňuji, že není to žádný svatý grál, je to prostě o tom, jak věříte tomu nebo jak cítíte ten obchod a samozřejmě je potřeba ten systém trošku korigovat. U toho krosu to už bude trošku, jak bych řekl, více pravděpodobnější a respektive ty obchody, které to bude generovat, případně i ztráty, budou, řekl bych, lehčeji opravitelné. Bezva, vidíte, překonali jsme pivot. Pokud ten trh půjde trošku ještě vejš, tak určitě si ho bude zpátky provádět ten retest. To znamená, tady by nám mohl vzniknout, pokud dojde ke crossu, případně protnutí toho slow direction line, de facto signalizace nebo možnost dalšího vstupu, takže ten vlastně trh opustí pivot a bude pokračovat směrem výše tady. Jo. Ten další pivot, který tady máme, je až na hladině 18 000. 450, zase vidíte, že to je úplně přesně, jo? To je zajímavý. A to bylo 350, tady to je 450, přesně po 100 pipech, jo. Ale to je čistě výpočet, jako jo, není to žádný, že by se to nastavovalo jakoby takhle, to prostě takhle to vychází. Vidíte, jak ty trhy jsou prostě úžasný. Bezva, super. Moc krát všem děkuji, mějte se krásně. Já se přemístím tady na náš Purple Trading Club, kde budeme pokračovat vlastně celý den a budu se těšit zase teda v pondělí v 15.25 před otevřením Nasdaqu, kde se budeme věnovat Nasdaqu a uvidíme, jestli zase zautočí na své all time high. Bezva, mějte se krásně a držím vám palce. Naschle.